Nejvíce však věřili oni sami sobě. Uspořádali veselku, zcela bez žen, jak už to na svatbách podobných párů občas bývá, a tvářili se, že je vše zalité slunce. My jsme tehdy trošku přestali dávat pozor s tím, že je všechno určitě skvěle klapé a naši miláčkové si užívají překrásnou svatební jízdu. Jenomže ono to začalo skřípat mnohem dříve, než kdo očekával. Vodítkem nám měly být už ty nekonečné, zamilované, párové fotečky na Instagramu, kterými se snažili dokazovat, jak jim to strašně klape a přetékají štěstím. Ale jak je obecně známo, čím preciznější, vyumělkovanější fasáda na sockách, tím temnější je realita. Mezi tátou a tátou to hold přestalo klapat. Starostové začali vyčítat pirátům, že se změnili. A už nejsou takový drsňáci v kožených bundách, jako když se tehdy poznali. Piráti si toho jsou samozřejmě vědomi. Tíží je to. A špatně snášejí, že starostové v jejich stavu stále více a více zaujímají dominantní pozici. Do toho se okolo starostů každou chvíli někdo motá. Její hezká tvářička se líbí skoro každému. Zatímco o zestárlého, vypelichaného piráta nikdo nemá zájem. Tato jejich krize se samozřejmě hluboko promítla i do jejich obliby. Mezi ostatními páry. Nezáviděníhodná situace. Tak co teď s tím, jak toto ikonické manželství zachránit? Vždyť v ně tolik lidí věřilo a pár lidí ještě věří. Inu rozhodli se experimentovat. Zkusit si to trochu opepřit. A poslat si do plachet nový vítr. Polyamory v současnosti nabývá na popularitě, a tak má i Piráty a stan zachránit nový muž. Mimo to také zkusí žít odděleně a znovu si k sobě tak nějak najít cestu. Kdo ví, jak tento netradiční svazek ještě dopadne? Třeba jim to klapne. Třeba si po volbách každý najdou někoho jiného. Rozhodně bych je však v tuto chvíli nenechal nikoho adoptovat.